Ne, to nejta, není to daleko. Ani do Kráčečka, no tady vůbec není, prosím tě. Je? No tak jo, tak jdeme. A kde se sejdem? Cože? Na záchody? Na zámsky? Tak jste ho vyjádne. Co, prosím tě, co tě to napadá? Jak nevíš? Taková to věc ti nenapadne jen tak, ty máš nějakou padlu, uchylku? Prosím tě, tohle nebudeme řešit, jo? To vyřešíme fakt ve vtedy. Mě už byla někdo jiný mezi tím, takže já to jsem cítnu. To byl fakt dobrý. Já jsem tak aby. Až mi kogy. Jo. Dobře, ale teď už tady volá. Proč mám pocit, že to je... Ne, to nemůže být to. No je to, ty to tady máš samý. Ne. Tak zrovna, komu volá? Ne. Je to... Negí, ale nevím, jak to volá Negí. What the fuck? Tak kdo to volá? Pepo, nevím, jak je to vůbec možný, ale volá ti Megí, což je bohu peř. Protože jsem právě na poli. Ne, dělám si prdě, že jsem na poli. Hele, tak já ti dám důkaz. A jsem si to teď! Už mi věříš? Chceš etikse, jo, říkáš. Hele, my jsme na jeden telefonát, víš, Partička. Tak co kdybych si s ním pokečal, jo? Tak no, on chce s tím hrát pokečal, no, to je taková pěkná hota. Jo, který má vládní zdarma, takže pokočit. To je Pedro. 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 Mikrofon. Halo. A další kremíčka, druhá řada, máte jít. Halo. Je to pro mě, nejdřív první, ale vás to hrát. Můžu rychle něco zkázat Svečkovi? No, tak zkazím. Okay. Já bych tuhle důvodu zapadl, protože co neškým to s rukou. Pak ti zkázat, že za chvíli u autobusu a že potřebuje ty dva čistky, aby se dostal do nic. Ok, jo, dobře. Já tam nepřijím. Já si myslím, že se bude používat telefon, který nezvoní. Nezvoní. Volá pan Zeman, prezident České republiky, a vypadá, že je lehce... Má hrozu, má lehkou hrozu. Dobrý den, pane Zeman, jak se máte? Ne? Není tady ty tady, už bude. No, a... Jo, ještě málo hrozu má, taky brzdejky. No. Ne, a půl. Hrozu. Jistě. Hektore. Co máme, pane prezidente? Že jste, co? Pan prezident je trošku našarený. Myslím, že se nám rozpadne a myslím, že za chvíli to několik hodí.
Ne, pane prezidente, tady je to jiná, když jenom tady už to odtrává, že možná trošku šéf. Nebojte, nebojte, nikdo se to nedozví, nikdo se nedozví, bo někdo nechce učit na právě dáte, ne? Kolo. Někdo nechce alkohol. Proč to jste mi dopravili? No počkat, to jsem tady zajímal, to prosím vás, kde jste? Co tady děláte? Ne. Je nájist. Jo, mám špatně. No tak já vám to radši uzavřu, prosím vás, jo. Letadla, je? Hele, víte co, pane prezidente, já myslím, že byste mě neměl volat, když letíte na tohle, protože to je nelegální. Chápete, že se vůbec můžete tak oni... Jo, už vám to padá, mě to je jasné, ale na to je jenom, čus. Kocka, potlesk, to je jenom.